No. A jak? Ale ne tak, jak si myslíš, Honzo. Ne. Jinak. A jak teda? Rozhodně jinak. Jo, to, ale... vím, to vidím úplně. Ale jak myslíš, že jí můžeš pomoct? Příkladem. Příkladem? Jo, řekl bych, že jo. Jo? Jo. Jako hereckým? Jako hereckým příkladem. No, tak ty jako chlap... Myslím, že to tak myslela. No, ale ty jako chlap těžko můžeš, jo, ženský herečce radit, jako, jak by to měla vyjádřit. No, můžeš trochu jako táta maximálně, ale víc ne. Mimo jiné, tak je tady teda Aneška, není to úplně ideální, ale zase, když budeme decentní, mě hrozně zaujalo, že jsi někde zmínil něco, to jsem znal jenom na sobě, že jsi býval vždycky takovej ten, co všechny celkem bavil, ale pak ty holky odešly s někým jiným. Jo. To znám důvěrně. A mockrát jsem o tom přemýšlel, moc mě potěšilo, že se našel někdo jako ty, kdo má stejný Ještě když odešli s těma partnerama, tak jsem slyšel, jak se tam spolu smějou těm mým vtipům. Ale úplně jiná dvojice. Přesně. A byl jsem jako takový rádio, který v určitý moment opustili v podstatě. Ano. Velká legrace, no a teď se tu bav sám. My máme jiný zájmy. Přeladíme. A jak jsi to vysvětloval? Nevím, já to tak víš, co to byla puberta v podstatě, no. Respektive... já to měl do Loňska tohle. Přicházeli do puberty později než dnešní děti, takže mi bylo 15-16. No a nevysvětloval jsem si to, podivoval jsem se velmi jsem se podivoval. Protože během toho momentu, kdy se jako bavili... Tak všechno naznačovalo tomu, že... Ty holky byly uvařené. Jasný, vlastně. Že to rádio je to pravý rádio. No, no. A tam seděl takový mlčenlivý ňoumové a s těma pak odešli. Ano. Jenom včas vstali, no. Vypli. Nedej bože, když se objevil Grázel s kytarou, to bývalo blbý. To je konec, no. No, to když začal, jak přišel a měl kytaru, tak jsem věděl, že ten večer je zničený. Jo. Teda takhle, že to je jeho, no. A pak začal ještě takový tklivý songy a ty holky začaly být úplně jinak rozložený. Jak ty si to vysvětluješ, že to, co, čím myslíš, že to je, že tatínek byl takový zábavný a nakonec to nebylo tak úspěšný? No tak... Dneska už seš holka, která tomu začíná rozumět. Myslíš, jo. No. Tak no, nějaký kluci ve třídě tě taky baví, ne? No, jako jo. No. Jo. A táta jako, mě že... baví víc. Ne, ale že jsou třeba zábavný ty kluci, je s nima sranda, ale stejně bys jako se ti líbil nějaký jiný. No mně ne. Tobě ne? Ne. No ve škole, myslím, tak tam je nějaký kluk, s tím je sranda, říkáš si, s tím je sranda, tenhle je krásný, to je princ. No, ale to je jedno, že je krásný. Jo, no to říkáš teď, on tě to přejde potom. To známe, mně nejde o to a hlavně se pobavit a rozumět si a pak... No, no. Ale ve třídě už víš, jaký jsou. Když jdeš na ulici, tak jasně, že se ti líbí ten hezký a ne ten vtipný, protože nemluví na ulici prostě. Dobře, ale tak my jsme s tátou navíc oba hezký. Jistě. No, no, ale ty nány to nepoznali, nebo co, já nevím. No, nány. No, správně. No, správně, no. Ale, a ty třeba, když se jdeš podívat na tátu do divadla, tak jsi spokojená, jak hraje. No, jasně. Že jo? A zdá se ti krásnej, ne? Jo. No, to je taky krásnej, ale oni ty holky nemají vždycky dobrý vkus, víš? No, to je ten problém. Že se jim to někdy líbí. No a tady to, co jsme probírali s tatínkem, tak to je taková zvláštnost, že holky se smějou, ale neznamená to, že ti zachovají nějakou větší přízeň, víš. Hmm. To uvidíme, jak to bude. No, tak když tě je 12, tak, no, tak ty máš 3 dcery, že jo? Jo. A jednoho syna. Mm-hmm. Tak u těch, oni říkají, že to, já to samozřejmě nejsem schopný pochopit, ale viděl jsem to u svého otce, oni říkají, že ty dcery bývají někdy těžší pro ty otce, zejména pak v období té odluky jako a tak. Jakože jsou to tátovy holčičky a, no, a to odloučení potom... No, tak počítáš s tím trošku? Jakože odejde jednou z domu, no, s tím počítám, no. Že se tam objeví takovej... Vlastně v to doufám dokonce, jakože... No že... to je do té doby, než se objeví ten pravý. No, že to bude ten frajer, který prostě mi nebude libej, no, toho se no, tak sam. To byl můj otec, říkal, viděl jsi? Jo. Já říkám, viděl, co mu říkáš? Já říkám, dobrý, jako je to, on říká, to je velegrázo. A já říkám, jak na to přišel, on říká, podle očí. No, a byl každej byl velegrázo. Protože podle očí, no. No, protože jako, ale když se pak se ségrou rozešli, tak s nima byl kamarád a za dobře. Tak já samozřejmě mám podezření, že bych s tím měl problém. Jo, tak já se nechávám tím životem kolejbat jako tak, jak přichází a to, co přináší a potom reaguju instinktivně a podle mě vždycky správně, takže...
až to přijde, tak se zachovám zase skvěle. Objektivně vždycky, správně. Přijdu za tebou, řeknu, byl to velezgrázel, nepoznal jsem. Teď se to ukázalo. No, ale mimo jiné, tak ty taky hraješ v těch kukačkách, že jo? Jo, jo. Tak to jako je pro mě představa úplně ďábelská a myslím si, že nejen pro mě, asi pro každýho. Představa, že ti oznámí po nějaký době, že to dítě by s dovolením si vzali a dali ti tvoje pravý, tak ty se čtyřma dětma taky bys to asi si uměl představit, ne? Já jsem si to nikdy představit nechtěl. Vlastně, když jsem se k tomu tématu dostal, tak jsem si schválně zbraňoval v hlavě, abych o tom přemýšlel nějak velmi, velmi jako osobně. No to je strašná Je to fakt opravdu hrozná představa. Je to jako představovací vesmír, jako ten je nekonečný, že? Ano, jasně. A co je za ním? Tam to začne tam. Takže prostě přemýšlet o tom, opravdu bych byl radši, kdyby se mi to nestalo, kdyby se mi to mělo stát, tak ať je to co nejdřív, jako ještě jako miminko, ke kterému ještě tolik citově nepřilneš. A my to hrajeme, ty kukačky jsou o tom, že těm klukům je 6, to je strašně krvavá věc. To už je libra masa u to odtržená. A prosím tě, z toho, co jsi hrál a že jsi toho hrál požehnaně, co ti bylo takový jako blízký, že jsi si říkal, tohle je jako herecky rajcovný? Nebo co je to tvoje gusto? Hele, moje gusto je, zase se budu opakovat, ale nechat se kolébat tím životem a nechat ty lidi, ať o mě smýšlejí nějakým způsobem, který se ukáže ve finále, že je mi libej, protože mě zaměstnávají tu tímhle. Ale jestli z těch rolí znáš to, tak něco si člověk řekne, tohle je divný a u něčeho si řekne, tohle se těším. No, abych řekl pravdu, tak když o tom bych přemýšlel opravdu zodpovědně a vzal ty role jednu po druhý, tak ke každý mě napadne něco jiného. No. K jedný mě napadne, tohle je super, to jsem chtěl hrát, to jsem věděl, že chci už od samého začátku. O tomhle si řeknu, tam bylo strašný vedro při natáčení a o tomhle si řeknu, to je dobře, že jsem to dostal, protože jsem jako nejsem zašuplíkovaný nikde. No. No tak ono ještě je samozřejmě kombinace toho, co člověk hraje v televizi a ve filmu a v divadle. No a tak v divadle si to můžeš rozhodnout trošku sám, ne? No tak tam tím můžeš ještě prostě lehce posouvat. Můžeš vlastně dbát na ty reflexe, které přicházejí a trošičku tím ještě jako... Ale u divadla tak tam máš nějaký svoje nároky taky, ne? Tak jako než se rozhodneš, protože tam se zkouší, jak víme, to je řehole a s režisérem člověk si prožije intenzivní soužití. Tak je to pro tebe důležitý asi, ne? Kdo to třeba bude režírovat? No to rozhodně, rozhodně. Kdo v tom se mnou bude hrát, je taky důležitý, protože ten režisér potom odpadne, že jo, po tom měsíci a půl nebo dvou, prostě už se s ním nemusím vidět, ale já zůstanu na jevišti s tím parťákem, s tím musím chtít vyjít a často mi to vychází, že s ním vycházím. No. No tak jo, tak to je velký nápor, on si to málo kdo uvědomuje, to je dlouhá doba v tom společenství. Může to být. Zase je blbý, když je velmi krátká, tak jsou všichni trošku smutní, jak to dopadlo. No to chápu. Tak na mě největší dojem pak udělal, když jsem hrál roli na koních, tak jsem se zamiloval do těch koní. A byl jsem pak úplně zamilovaný do ježdění na koni, víc než do celého herectví teda, ale vlastně díky té roli. Jo, to tak patří. No ne, tak ona to bude dneska už Aneška vidět trošku, ne? O tátu se postaráš, když tak, ne? Když bude potřeba, jo, že jo? Jo, snad. A co myslíš, že je pro něj důležitý, prosím tě? Pro tátu? No. Jako, v jakém oboru? No, v jakýmkoliv, tak představ si, co je tak nejdůležitější, nakrmit ho, ne? No. Tak, ale dobře, aby mu to chutnalo. No, když je ta možnost. No, tak když je ta možnost, tak co bys mu teda udělala k jídlu? Tak bych mu udělala něco, co nejím, abych mu to nesnědla, tak třeba játra nebo tak. Játra nebo nic. A to ty nejíš, jo? No, mě to strašně voní, ale nechutná mi to. Nechutná. Ne. Tak to bys mu udělala, no a kdyby potřeboval takhle, jak říká, tady podat něco ve vaně nebo tak, protože by třeba se necítil dobře, tak to není problém, ne? Ne. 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 No, nebo dojít pro něco nakoupit nebo tak? Ne. Není. Není. A byl by nějaký problém teda? Problém by nastal... Kdyby to chtěl dva dny za sebou. Přestávka. To je škoda, že zrovna teď, sakra. Myslím, že by nenastal vlastně. No ne, tak
si se zamyslela, že problém by nastal. No a teď na to právě nemůžu přijít, protože myslím, že táta nepotřebuje nic, co je nedostupný. Nebo že by to bylo komplikovaný. Nebo že by to bylo komplikovaný. No jako třeba on si zapisuje nějaký výsledky zápasů, ano. Kdybych to měla dělat já. No, to by si musela vymýšlet. Tak šlo by o to vymýšlet si je tak, aby mu to dělalo radost. No jo, jenže já se v tomhle nevyznám. Já vím jenom, že fandí Spartě a Manchesteru a potom... Pak už tak to není důležitý, to stačí, že víš Spartu a Manchester. Jo, no. A teď, když hraje Sparta a Manchester proti sobě? No já myslím, že Sparta bude trošku blížší. No to jo, ale jako... Sparta je outsider taky s Manchesterem. No Sparta jako je... Není favorit. Není favorit jako Manchester. V tom zápase. No. A hraješ to na PlayStationu taky někdy? Jasně. Jo, já taky. A co hraješ na PlayStationu? Teď jsem propad zpátky Gran Turismu. Jezdím autíčka. Fakt, jo, ale já myslel FIFU, jestli hraju. No, jako FIFU hraju a dávám si kariéru trenéra. Kariéru, já taky, no. Dám si Spartu vlastně do druhé anglické ligy a postupuju s ní. Až do Premier League. Vyhrávám ty ligy, myslím, no, normálně. Já taky, Premier League, no. Já jsem vyhrál všechno, jo. 4 roky vyhrávám. Jo. A teď jsem si říkal, půjdu si koupit Ronalda. A on tam není vůbec. Jak to? No nemám ho tam. Teď je v Juventusu, ne? Já jsem ho tam hledal, tam není. Já mám prachu, já mám liber, jak naděláno. No tak to už zestárnul a skončil kariéru. Jo, to se stane. No, nevím. A jestli jsi v roce 2059, tak to víš, ne, že jo? Nejsem. Ne, já jsem 25 nebo 26. No, 25. A Ronaldo tam není. Tak to už mu, no, bylo osobní. Ale kariéra mě baví, i to kšeftování s těma hráčema a tak dále. Tam se mi stala jenom jedna věc, že já jsem zapomněl dát výstupní klauzuli jednomu a oni mě vyhodili z toho klubu. Vyhodili tě jako trenéra za to, že... No, ale hned tu hru. Jo, jo. Řekli, ty jsi tam nedal výstupní klauzuli, my přijdeme o prachy. A dali mi, ať to podepíšu smlouvu, že odcházím. Tak já volal jednomu synovi, já jsem si musel nahrát starou verzi a znovu. To je hrozný, jo. No a já, když dostanu gól, tak restart. Fakt? Já to nesnáším. Na to nemám, aby mě tam... Takhle, počkám si do 88. minuty, když to nesrovnám, restart a znovu. A už si říkám od půlky, to je na restart, to bude lopota zase. Ale jako na to mě tam někdo pokořoval, na to jsem si to nepořizoval. No, jasně, že ne. Rozumí? To je jedna výhra za druhou. No. A teď si čtu i noviny o sobě, ono tam je dobrý, že píšou noviny. A ono to je takový, bez nápadu, to jsou furt 4 články dokola, že jsem nejlepší. No. Občas vyhraju trenér měsíce. Ano. Mám blbýho trenéra, nevím, co máš ty. Já mám takovýho, co když dělá, jsem si vybral, trošku jsem ho pak zmužnil, dal jsem mu fousy a tak vypadal jak bulík. A on vždycky, když jdeme kupovat hráče a nekoupím ho, protože je to drahý, a ten řekne, tak já se s váma nebudu dohadovat, tak ten můj trenér udělá vždycky. To jsem teda prokal. Takovej debílek. Vždyť se, jako... se na něj koukají ještě, no, že jo, ty lidi ho vidějí, jak... no, co to seš za šaška? Já si říkám, se stydím. Buď chláp, no jasně. A on vždycky. No. Já bych ho vykopnul. Jako co se, no já tam hledal a oni tam ty taky, a jak se ti bude chovat v tomhle, to poznáš, až když na to dojde, no. Ale jinak prachu máme jak železa do toho, oni mě furt buzerujou představenstvo, že mám koupit 2 hráče jiný národnosti než je klub a takovýhle. To já dělám všechno hravě už. Jo. Já vzal 2 Američany jenom na rok. Hrát se mě nenechal, nabít se mě gostování, nikdo je nechtěl, za rok vyletěli, ale splnil jsem to. Jasně, no. No, tak já už jsem se naučil takový, už se blížím českým poměrům tam. V podstatě, no. No, ale tak, a studoval jsi to trošku, jak to hrát? Ne, já vlastně k FIFA jsem čuchnul někdy 2012, když si mě pozvali, protože tenkrát běželo, třetí patro jsem chtěl říct, ale to běžel okresní přebor, tak nás brali jako na takový akcičky. Takže jsem byl na křtění nový hry 2012 FIFA a já do té doby hrál PESA, já jsem hrál pro Ivo a pak jsem čuchnul, protože jsem dostal zadarmo placičku a říkám, jak si to tam strčím, pustím to tam, první šibenice, další s nůžkama, něco říkám, to bylo to jinak špatný, ukaž, pojď sem a pak tam byla i Sparta, myslím, jeden rok jen tak jako frkla. No a takže tu FIFU od té doby vlastně jako 9 let mastíš, tak už asi
Nepotřebuješ, aby ti někdo říkal, jako jak to máš hrát? Ne, ne, to ono je to zábavný, tak ne, že by se to chtěl učit, jako proč se člověk tak, ale je strašně zábavný ty teoretiky si pustit to video, oni hrozně machrujou. To si pust na YouTube. On se tváří, že má přednášku filozofickou téměř. A teď mluví tak a ukazuje to, jak on to umí a tak dále. Ale končí to tím, že pak říká, no někdy ten gol dám, někdy ho nedám, jo, ale jako tutový to není. Ale oni mají spoustu takových teoretických poznatků a ona každá ta edice je trošku jiná. Mm-hmm. Oni to, vývojáři to pořád mění a oni pak na to nadávají. Teď říkají třeba, že ta obrana je k ničemu. Jo. Ale já mám takový trik. Jo. A ten ti neřekl. No to je ten restart. Ten restart v 88. minutě řeší jako ne, podle mě hodně věcí. Ne, jako, třeba si dáme. To je dobrý ne, trik. Ne, třeba si dáme někdy online, tak rád bych tě vykopal z baráku úplně. No, to si dáme, víš, se domluvíme a trošku si tam předvedeme, jak jsme na. No kdybych měl s tebou prohrávat, tak to přeruším ještě dřív. Jasný, jako. Dřív, radši dřív. Ne. To bychom mohli toho o poločase nechat s tím, klidně. Že až se uzdravím, že to dohrajeme. No, ale tak to mě těší, že to taky hraješ. Jo. No teďko je na to doba, jak dělaná. Jo, jo. Ale říkám, teď mám očička zpětně, jsem tomu propad, protože Gran Turismo byla jedna z prvních her na ještě ten šedivej, na PlayStation 1 vlastně, no, na, ten, jo, jo. Na tu šedivou krabičku, kterou jsem měl a hrál jsem to tam a byl jsem očarovaný tím, jaký je tam prostředí. Ty no. Auta teda nebouraj, vlastně nebo oni bouraj, ale nenesou to nějaký následky, jako v té F1, třeba když si koupíš nebo to, tak tam stačí škrtnout o někoho, odlítne ti kousek křídla, ale tohleto je prostě velká zábava a mám otlačený, protože jsem si dal, ne, že plyn je R2, ale plyn je křížek, takže drtím křížek a opravdu tady mám mozol. To mám já, když se mi seběhnou turnaje, protože hraju pohár, že jo, a ještě hraju Premier League a ještě to, tak mě ráno bolí pravá ruka. No to je jasný, no. Mám ji namoženou. Jako prostě no. Opět jako šlašky, no, šlašky nedržej. No, se počítá. A zajímavá věc je, dřív jsem dával góly a na ty replay jsem se nedíval vůbec. Jasně. A teď se dívám. Jo. No, mě baví, já říkám si, tak je to, jako identifikuju se s tím, víš. Že dám pěkný gól, si říkám, ne, tohle je velmi pěkný. Jsem takový spokojený, že jsem zase něco dokázal. No. Tak člověk takhle jako sejde jasný, na tu úroveň, kterou může mít. A ty hraješ něco? Já to neumím. Já, ne, já myslím nějakou jinou hru. To uměla, no právě, ale já nic neumím z toho. Jo, kdybych to uměla, tak bych asi hrála. Dobře, jo. To je dobře. Myslíš? No určitě. Ten manžel bude hrát a ty se budeš muset starat o to normální. No ale a teď, když ve škole, že jo, si prostě dávají zoomy i různě mezi těma dalšíma zoomama o těch 3minutových přestávkách, tak potom o hodinách prostě mezi řečí vůbec nevím, o čem mluví. O čem mluví? Jako vůbec. No oni si říkají zážitky z těch her. No a oni říkají různý jako ty cizí slova a já... No to tak je, no. To tak je, ale tak ona to není vada, ale člověk si cítí takový zvláštně vykolejený, že o tom neví, ale není to nic hroznýho, neboj se. Naopak, oni můžou na tom pak být hůř. Ano. A oni některý už jsou trestní dneska podle těch nových kritérií, některý ty výhrušky, když jsou to, takže i člověk by si s nima mohl zadovádět právně, ale tak mě to zaujalo, co to bylo. Já samozřejmě tím, že jsem to neviděl, tak to nemůžu tak hodnotit, ale... Přišlo mě to jako, že se na ně působila jako šprtka nebo něco takového. Tom bych měl pochopení, protože já šprty taky mám, taky na mě působí často nesympaticky. Ne každý, ale mám takový antipatie, když je takový prosnažený, prozdvořilej a proto, tak mě to pak přestane bavit. Tak jsem si říkal, jestli nejste to. Nejsem. No jo, tak, ale vy jste taková extenzivní trošku. Malinko. Ale oni ty emoce tady nějak všichni považují, ale přitom jindy by vám to třeba bylo ku prospěchu, nebo psali, že jste zprosta. Ale to musím říct, že z tohohle jsem si něco vzala. To fakt jako... Jo, ale oni u jinýho... Jsem se odnaučila mluvit zprostě. Čitele, tady je celý jeden pořad, který dělá jeden můj velmi dobrý kolega, který je celou dobu pořád zprostej, ale je to chlap a u něj se jim to líbí, u vás je to dráždilo. Je to pravda. A my tady máme vaši fotku, jak jste se... proměnila. Aha, dobrý, já jsem se lekla. Ne? No to je dost dobrý, ne? Jako teda myslím to, jak jste se proměnila. Jsem na to pyšná. Ježiš, a to zase lidi bude štvát, jo? Takovýhle silný vyjádření, to je na to nemyslete, to, co lidi. To, jako o to nejde, ale ne, tak tohle mě zaujalo, protože tohle taky, no. Tak to jste nemusel, Honzo, teďka tady tak. Proč? Ne, na tom, tak... A co pak, vy jste to někam nedala? Dala?
všichni, jo. No tak, tady, když něco někam dáváte, no tak musíte počítat, že to někdo vezme, no. No, tak tohle je lepší, než kdyby to bylo obráceně. No to jo, no to by bylo prostě. Byste říkala, já vypadám furt stejně, jenom jsem malinko přibrala, no. Byl hodně smutný. Myslím si, že jako... Musel být šokovaný, ne? Nesli jsme to jako oba dva špatně a on obzvlášť, protože by mě jako chtěl chránit před tím, no. A hlavně ví, jaká ve skutečnosti jsem. A jaká ve skutečnosti jste? Já myslím, že jsem, nebo fakt se snažím být hodný člověk, co nikdy nikomu neubližuje. A... Jsme dva, tři. Čtyři. Jsme se tady sešli sami dobří lidé. Já bych řekl, že v současné době dobrých lidí na planetě takovej nadbytek, že nebe už nebere. Vše plný. Já mám možná občas pocit, že jsem se narodila do blbý doby. Jo, prosím vás. Do jaký doby byste to považovala za jako ideální? Já nevím, dozadu tam, nebo dopředu? Asi dozadu, tam, kde do jako čestný slovo něco znamená, kde prostě potřást si s rukou s někým jako něco znamená a takovýhle věci. No a to mělo řadu jiných úskalí teda. To je pravda, každá mince má dvě strany. No tak tam ta mince byla jaksi dost hrubá z té druhé strany. Slovo něco znamenalo, takže on když řekl, že jí nezabil tu ženu, tak mu věřili, že jí nezabil. On ji jenom uhodil a ona umřela až potom. To začíná být morbidní, já ne, jsem věděla, jako, že se to zvrhne. Ne, tak jako ono, vždycky, když lidi říkají, že by rádi dozadu, tak já si dopřávám velmi rád právě třeba historický knížky nebo filmy. A teď si je dávám hodně, víte proč? Všechny doby byly skoro, všechny doby byly horší než tohle. Ne, jako já jsem šťastná za to, kde teďka žijeme, děkuju vám. Ale prostě občas jako... No tak vy jste byla... Tak líbě, dražidlo, byste se dostala až do finále, že jo, a tam jste pak skončila druhá, nebo co? Což těm lidem jako ohromně se ulevilo, protože byste to vyhrála, tak jsme tady měli pohotovost možná. Mně se taky ulevilo, že jsem nevyhrála teda, já jsem se taky strašně bála, ti lidi by byli schopni mi fakt ublížit. Jo. Myslím si, že jo. A měla jste i takový projevy někde jako konkrétní? Jako fyzicky ne, ale na sociálních sítích určitě, že? Tam jako jo, no tak tam se jako to dělá snadno. Nevím, že víte, jak prostě teďka ještě v té době toho lockdownu a tak, já si myslím, že lidi jsou o to víc jako takový krutější, nebo ne krutější, ale prostě, že mají tendenci jako dělat věci silněji. To znamená, že když člověka něco irituje v jednu dobu, ale pak je lockdown a irituje ho to mnohom násobně víc a tím pádem se nebyla jistá. První předpoklad je, to není povinný se dívat na televizi. Zatím to není povinný. Takže jenom našeho Jana Krause, to je taky povinný, není povinný, ne? Kdo nechce se dívat, nemusí, já toho bohatě využívám. Takže jako, když mě to poleze na nervy, tam bude Pavlínka, která mě leze na nervy, jak se na to dělá, nebudu. Ale já našel zajímavou věc. Prima má takový pořad taky vařící. Tam byla Pavlína, ne Pavlínka, taky lidi nesnášeli. A byla to starší dáma, taková úplně jiný typ než vy, řekl bych i proti Polpova. A taky, pak jsem si říkal, jestli nenávidějí to jméno možná jenom. Když se objeví v těch typech pozadu Pavlína nebo Pavlínka, tak dostanou hysterický záchvat. A to se měla jmenovat Linda původně. Měla. Teď mě to štve, že jo. No a tam u vás byl úplný. No kdybyste byla Linda, tak možná by vás milovali, hele, je to možná na to méně. No. Nemáte Pavlínku doma? Nemáme Pavlínku doma. Naštěstí. Ale ne, ale tak je to zajímavý, pak je tam u vás ta úplně, jako to tam vzrušilo ty lidi, tam byla soutěž s tou bagetou, kdy vyhrála vaše bageta a ta bageta, co vyhrála, se pak prodávala v nějakém řetězci a tím, že vyhrála ta vaše, tak oni se tam zhroutili a začali vyhrožovat tomu řetězci, že už si od nich nikdy nic nekoupí ty sociální síťaři, že jo. A do toho řekl zástupce té firmy, že se to výborně prodává. To já jsem tenkrát byla strašně vděčná za to, protože vemte si Honzo, jak by to bylo strašný, kdyby se to ani neprodávalo dobře. A naopak, ti lidi se fakt pro ní vraceli znovu a znovu, tak moc jim chutnala, takže já teda jsem tam chodila taky často, naštěstí. Jo, no to snažila jste se tomu pomoct. No to ne, to je zanedbatelný, ale to je ono, že jo? To je ono. No, ale prosím vás, no tak, ale to bylo, že všichni dělali bagetu, jo, jestli tomu dobře rozumím. Všichni. Porota to ochutná, pak řekne, podle nás je nejlepší ta Pavlínky, oni vám říkali Pavlínka tam, že jo? Ale neprosila jsem se o to. Dobře, ale říkali vám tak. No a všichni ty pobouzený, nebo všichni na velká část byli přesvědčený, že
oni vám dělají protekci. Mm-hmm. Někteří tam vysvětovali, že jste velmi silný soupeř. Mm-hmm. To znamená, že Bůh ví, kdo vás tlačí. Mm-hmm. To se vždycky objeví, jakože tam je nějaká síla. Jak, z čeho myslíte, že mohli vyspekulovat, že máte protekci? Z toho, že ta porota vás tam pořád nechává? To taky. A potom si myslím, že jsem velmi podobná na jednoho porotce. Jakože fakt jsme si neuvěřitelně podobní. A ještě k tomu shodou okolností nás vždycky maskérky česaly úplně stejně. Jo, takže my jsme vypadali... Jako toho porotce? Jo, porotce. A to byl chlap, ne? No jo, ale on měl dlouhý vlasy a já jsem měla podobně dlouhý. Že oni mysleli, že jste jako co? Že jste siamský dvojčata, co se rozdělili na tu soutěž? Nebo no, co? Asi tak nějak, no. Takže pak vlastně jako všichni... Jakože říkali... proto vám fandí, že vypadá stejně jako vy? Jo, že jsme bráchové, nebo jako jo, že jste příbuzní. Tak, že jsme příbuzní. A to spekulovali někde, spekulovali. Jo? Jsou si podobní? Takhle, no. Já bych si to taky myslela, kdybych nevěděla pravdu, protože fakt my jsme jak vejce vejci. A ptala jste se ho, jestli jste příbuzní? Ne, neměla jsem odvahu na to. A jste si jistá, že nejste příbuzní? No tak, já jsem se našich ještě neptala, ale doufám, že je to v pohodě, protože pak by to jinak fakt mohla být protekce. Jo, čili i vy sama na sebe máte podezření, že jste tam mohla mít protekci, protože jste tam možná měla příbuznýho, což ale nevíte, protože byste se musela zeptat a vycházíte z toho, že vám byl podobný. Přesně tak. To by ho chtěl vidět, jak vám může být chlap podobný, si neumím představit. No, jako... A že ho česali stejně, říkáte? Česali ho stejně, jako vždycky ten culík, ano, nebo drdol, přesně tak. Vyčesaný vlasy nahoru, jo. On měl drdol, jo? Mm. Nosíval, no. Tak jako takovej Messi. Jo, takovej Messi. Nevím dál. Taky mohl být. Nevím dál. Ne, je to kuriózní případ. Sociologicky je ten váš případ strašně zajímavý, si myslím. To jsem objevil teda, až když jsem se začal studovat Pavlínku. Zaujalo mě, že několik intelektuálů, abys věděl, Davide, kritik jeden filmový, tu nějaký, k tomu napsali takový stanoviska, jako krátký, ale že by Pavlínka neměla postupovat nebo podobně. Půjde k neuvěření. A myslím si, že ještě to možná někdo jednou prostuduje, ale je pravda, já to neviděl, tak k tomu nemůžu být dobrý soudce, nebo to nemůžu tak komentovat, protože já to nesvěděl, ale muselo tam být něco magického z toho, co vyjmenovávají, si říkám, no, že brečí, kňučí, nadává, to dělá polovina lidí v polovině soutěží. Ještě ambice. To je to, ambice. To jsou docela věci, jako když je to žena, co je prostě přesně taková sebevědomá, ambiciozní, chce něčeho dosáhnout a hlavně řekne to na plnou pusu, tak to si... Ano, myslím, on je dráždilo, že jste řekla, že to chcete vyhrát, což je naprosto správný řečení. Já si taky myslím, že vlastně proč jinak se o něco snažit, když to nechci dokončit. Ne, to je takový fenomen hodně rozšířený. Všichni chtějí mít sebevědomí a nenávidějí ty, co už ho mají. Oni mají pocit, že to mají dřív, že to mají předčasně. Že na ně ještě nedošlo a tyhle už to mají, to jako očkování trošku. Ale dobře, tak to tam můžou být předsudky nějakých starších lidí, že žena má být pokorná s vánočkou v ruce, ale takový ty mladší už to takhle nevnímají, ne? Já si myslím, že ne, mně přijde v pohodě, když je žena sebevědomá s vánočkou v ruce. Jo, takže mi to přijde... Jako se zbraní, myslíte? ne, s normální hezkou vlňavou nadýchanou vánočkou. Ale jo, vánočkou. To máte pravdu, no. Protože ještě nejen, že to je robota to uvařit, pak je to hned snědený a pak je zase hodinová robota to uklidit, tak to je úplně na hlavu. Ale úsměvy na tváři, jakmile se to jí, anebo jakmile se to dojí. Úsměv na tváři, když se jí. No, ale to předtím a to potom jsou šílený doby utrpení. A to já jsem mimochodem, když se mi tady ptali na takové ty otázky, co budou na YouTube, tak jakou otázku bych měla na vás, tak já jsem se právě ptala, že by mě zajímalo, kdybyste mě pozval k sobě domů, jaký váš masterpiece byste mi jako uvařil? Co je tak jako nejlepšího, co umíte? Takhle, masterpiece je trošku silný slovo. Já dělám jako dobrůdky jenom maximálně. A možná, že bych vám udělal hemenek, z kterého byste se podělala úplně, ale... Co byste do něj dal? Všechno. Dělal bych na něm ve dne v noci, non-stop. Dal bych do něj všechny svoje naděje, všechnu svoji dobrotu, lásku a to, abych nikomu neublížil,
to musí být na tom žrádle cítit potom. A udělal bych to s pečí. A ještě bych vám to doprovodil kecama, když bych vám to servíroval. Abych vám vysvětlil, že to je váš historický okamžik, že jsem vám uvařil hemenex, protože jakože bych pohostil někoho jídlem, to se mi skoro nestalo. Pokud přijde nečekaná návštěva, tak můžu rozbalit sušenky, pokud je najdu. A jinak já toho nejsem schopnej. Já sobě vařit nemusím, protože já jím jenom proto, abych měl energii na přežití. Mm-hmm. Takže vy si to nevychutnáváte? No chleba si vychutnávám ohromně. Já si, tak to je, já mám metodu, že stačí se jenom počkat. Se vám nechce chleba suchý, kdo by to žral, že jo? No a za hodinu už si říkáte. Jo, takhle. Má hezkou kůrku a nemusí být tak starý, jak vypadá. No a za další dvě hodiny si říkáte, jak křupe nádherně. Vždyť je to, a je to zdravý, že to nekvasí, to už je pryč všechno. Z toho ty škodlivé, jako a najím se a jsem spokojený. Aha, to je možná škoda teda na vás těch kukisek. Jako nebojte se, ne, to není škoda. Ne? Ne, já to ocením, já z toho budu šťastný. Já pak, když je, já z ničeho tak nejsem šťastný jako z dobrýho jídla. Fakt. No, ale není mi dáno, jak si, to jako poslouchám hudbu, jak ji neumím dělat, že jo? To je pravda, no. No, a vy teda s tím manželem děláte ve dne v noci na té knížce, mm-hmm, a dáváte na Instagram, jsem koukal, že jo, ty recepty. Ano, hodně se snažíme vlastně takhle lidem zprostředkovat normální kuchyni, aby si to zvládl udělat každý, ale aby mu to fakt maximálně chutnalo. No a tak ty lidi na to reagují nějak, že jo? Jo, je jo. To, já žiju z té zpětné vazby. Jo. Byly doby, dokávač jsem jako nedostávala ani zaplaceno vůbec nic, tak jsem fakt jako dostávala výplatu tu pozitivní energii od těch lidí, že mi ano, prostě napsali. Tím se blbě platí potom. No, to manžel taky tady říká. Máte účet za plyn, tak dobře. Já vám to zaplatím pozitivní energii. Bude vám to stačit? Ale tak víte, jak se to říká, lepší než drátem do oka, takže... No to jo, no tak to jo, ale tak odsuď, podsuď, že jo, no. No takže, takže je to super, mě to hrozně baví a fakt mě to naplňuje ta tvorba na ten Instagram do té kuchařky. Ale tomu říkáte tvorba už vaření, jo? Ono začínáte s tím, že je nic a končíte s tím, že je skvělý jídlo a úsměv na tváři, takže to podle mě určitě tvorba je. No takže je. Vy máte tvorbu a my vaříme role, vlastně. Tak my se pokoušíme o to samý často, úsměv na tváři nebo o nějaký zážitek z toho. Aha. Mm-hmm. No ale tvorba je takový silný slovo už. Jo? Jak byste to nazval teda? Vaření, kuchtění. Kuchtění? To má pejorativní nádech takový, jako to co se mi nelíbí úplně. Co na tom pejorativní, jo, no tak musíte něco usmahnout nebo co. No. No, tak se z toho dělá vědu, no tak mám od něm nějaký žrádílko a za chvíli se papá, no a co je? Tvorba, jako strouhá mrkev, tvoří mrkev. No ale počkejte, co? Honzo, jo, viděl jste totiž nějaký naše reelska, co jsme tvořili třeba. Cože, že jsem viděl? I takový videa, takové sekvence, 30 sekund. A vy jste říkala reelska? Reelska, mhm. A proč reelska říkáte? No, reels, to jsou takový videa na Instagramu. Přesně tak, když to jde a můžeme prostě koupit, já nevím, maso od zvířete, které jako fakt mělo šťastný život. Teď se bojím to říct. No, počkejte, tohle je šťastný život, to je přesně ono. Přijete do krámu, řeknete, já chtěla tam je to obězí, jdete mi k tomu kurikulum, víte, nebo životopis. Jako tý krávy, nebo toho prasete. No, oni a napíšou, Vašek vyrůstal v Krumlově. Tak, na trávě, mohl jsem se svobodně pohybovat. No, ne, ale jak úplně se to, v čilu nejde. A kdo vám to řekne tohle? To vám říkají v restauraci, když bývali restaurace. Na etiketě to. A vždycky, když bývali hospody, jak přišli a říkali, tahle ryba vyrůstala mle, a tohle. A mluvili o ní půl hodiny a já jsem vždycky říkal, hlavně rychle, protože já bych rád jet. To samý s vínem, tohle z jižních svahů, pozdní sběr, že jo, já nevím co, a požehnal tomu, já nevím kdo. A je to z těch svahů, kde slunce je o hodinu dál. No tak to je hezký všechno a pro nějaký fajnšmekry, já nejsem tenhle typ, ale šťastná slepice je něco, co si nevím představit. A když si půjdu koupit maso, no tak asi se budu zajímat, odkud je, nebo si ten chová ten dobytek někde a tak dále. A pak uvidím to maso, ale že bych se ptal, jaký mělo mládí to zvíře, ale... Já nakupuji online, takže já vždycky tam zadám. No tak tam je největší krám. Maso. Na online se dává všecko, co se neprodá v tom. Ne. Se dá igelit a pošle se to. To vůbec. Možná by bylo snažší z havla udělat krauze.
No, to by šlo taky. Nalepit mu bomby nos. Bomby nalepil nosánek, to určitě. No, i když ten je těžký, to nevím, jestli by v třídě vůbec udělal. A on je genius, takže si myslím, jo, tak to jo, tak to leda. To by možná šlo snáš, protože jako k horšímu to vždycky jde líp. No. Ale vůbec. To se nedá porovnávat. Vy a Havel, kdo je horší, kdo je jako nedá, no. Horším. Hlavně se do toho nezamotávejte dál už. No, já už mlčím, tady sedím jako pitomec s tímhle a ona mě tady ještě říká, že se to nedá srovnávat. To já vím, že se to nedá srovnávat. No. Já to ale pro vás zešla lichotit. No já vím, že jo. No a prosím vás, vy když takhle vidíte herce třeba tamhle Davida, když vidíte, tak napadne vás někdy, ježiš, to bude maskerská rachota. No teda on většinou hraje sám sebe, ne? No ale kdyby třeba jako... Ledovo. Tak je některý her... Tak že co by třeba vzal. Některý je těžší na líčení, některý snažší, ne? Čím výraznější, tím těžší, ne? No... To, že vám z toho leze furt ten původní herec. No to je, ale to hovorila i Aňa výbornou věc, že v podstatě jako Clint Eastwood, že tak je ve všem prostě Clint Eastwood. Takže když dělá no, cokoliv, tak je to Aňa. No tak to kdekdo je, jako tak vždycky toho herce nakonec poznáte. Ale když jo, pozor, je... v Planetě opice nepoznáte. To je pravda. To je pravda. A pak ne, teda je... někdy Britové udělají, a vy teď děláte s Britama tady, že jo? Teďka budu dělat, no. Budete dělat. Ještě a Britové jenom... někdy dají třeba ty masky s těma Churchillama, to oni se na tom vyžijou teda ohromně, že jo? To je strašná makačka. No to je makačka. Jako klobouk dolů, je to samozřejmě nádherný, drahý jak blázen. No. To je jako kolik, to stojí, kolik by to stálo udělat ze mě Churchilla, tak na český prachy? Hele, já vůbec, jako, co vím, a to nemluvím teďka za, ale já ani nevím, jako asi minimálně 60 tisíc. 60 tisíc za mě Churchilla? Asi jo. No to zase není tak drahý na toho Churchilla. No tak pak dolepujete nějaký ty části. No ne, že bych to měl třeba jo, na půl roku, jako. No tak jako, to nevím, jestli vydrží právě. No tak ne, abych to neměl na dva večery, jako 60 tisíc. No ale tak on, když to má na film, tak to je něco jiného, ale jako to se udělá ten model nebo co? No, vás odlijou, se pak odlije. Vás vymodelujou. Mě dělali párka, chvíle mě odlijovali, taky otřesný. Je to odporný. Nás no. Jsme se v škole odlojovali. Takže... A u Švankmajera mě dávali do očí takový kuličky, že jsem neviděl, že jsem měl jenom bělma. Ježiš, a vedli mě na plac slepýho, to bylo něco strašného. Já vím. A já byl hodný, protože jsem se bál, že mě nevyndají už. A ono to taky blbě jde ven. No, oni dělají, to ono, ale to bylo něco strašného. No. A teď máte dělat s Angličanama? Teď dělám s Angličanama a teď mám dva projekty, kde to není můj projekt, takže to pro mě v podstatě spíš, ty Angličani jsou hodně, oni to už roztočili, aha. Posílá to jedna maskérka, která sem nedorazí a přijíždí jiná, která to s ní dělala, takže já tady dělám takovou tu jako... hlavní koordinátorku a samozřejmě i pracanta, takže jsem dala dohromady tým a tohle z toho, takže to není úplně můj projekt. A no, pak pomáhám kamarádce zase se slovenským filmem, že se točí u moře měsíc, tak to mi přijde fajn. Ještě obzvlášť teďka, když jsme nikam moc nemohli, tak je to jako příjemný vědět, že v květnu budu někde venku. Tak na Slovensku vám dají Sputnika a jedete, ne? Tam ani nemusím. To pojedu rovnou do toho Chorvatska právě. No, že tomu utečete.